Dámy a pánové, rozhodl jsem se, že ještě tento díl nepůjdeme na hlavní linku a spíš se tady ještě trošku se seznámíme s tím městem, trošku se tady naučíme, jak tak chodit a především, což je asi to nejdůležitější, tak si tady poodemykáme spoustu důležitých věcí. Ale kopy, dej mi ho, šutnu někoho, tady třeba. Tak tady si to můžeme odhalit. Super, máme i konvoj odhalený teď. Tady porozhlídnu, jestli tady nedá se něco odhalit a půjdeme tady na tady tu nejbližší vlastně aktivitu, což bude tady ta elektrostanice. Po cestě si tady samozřejmě vyzvedneme zase takovej autobusek hezky, kde si jenom skrýš, ať máme připravenou na večer, až tady po nás budou běhat ty gorily, ti volatajlové, až tady po nás budou běhat, tak se nám bude hodit určitě každá tady z těchto skrýší. A jo, tak hop. Hop. No dobré, tak ty jsme se trošku pořezali. A to ničemu nevadí. A pojďme udělat rovnou tady tu vodárenskou stanici, protože přece jenom víte co, jako je to podle mě to nejlepší, co můžeme teď dělat. A navíc se nám to bude hodit. Rovnou nám to dá i nějaký upgrade bez tak. Pojďme to tady porozhlídnout se, jak se dostaneme dovnitř. Protože to je docela asi to nejdůležitější momentálně zjistit, jak se dá dostat dovnitř. Multifunkční generátory. K obnovení elektřiny musíš propojit správné generátory. Najdi generátor se zeleným světlem a zapamatuj si jeho číslo, například 1. Použij jej pomocí F a tím začni tahat kabel. Objekty, které lze napájet multifunkčními generátory, jsou označeny číslem nebo symbolem na funkčním generátoru. Aha. K aktivaci elektrické stanice musíš propojit všechny generátory označené čísly. Generátory se symboly napájí různé systémy na stanici. OK. Ale to už jsme my se dělali, ne? Nebo se pletu? Já se pletu, kdo ví. To nemá žádný výkon. OK, tak je Ačko. Tak dej mi tady toto, zapojíme. A dej mi to sem. To by mělo napájet Ačko. Hop. Jo, a funguje to. Dobrý, tak toto funguje. Já se ještě ale chci podívat tady, totiž se dá očividně vylízt nahoru. Hm, asi se pletu, to je jedno. Co je tady třeba na vrchu? Se podíváme. Nic. Tak to mě trošku zklamalo. Tak a teď potřebujeme Bčko. To znamená, že odpojit kabel ne. Jo, takhle už to chápu. Ježíš, tak to je krása. Tak teď to zapojíme zase sem. Aktivujeme. A můžeme otevřít opět Bčko. Nice. Tak to je super. To funguje hodně příjemně. To je příjemné. Dobré, tak pojďme to tady tak půjdeme zase od spodu. Je to vždycky tak creepy, já jsem tak rád, že tady nejsou zombíci. Tady budeme muset dávat bacha, tady bude totiž elektřina očividně. Fú, to je fakt spooky, já to tak nemám rád, tyjo. Tady ty, no super, a kudy teď? A tam nemůžeme, a tady taky ne, tak můžeme jít rovnou rovně. Tak nemůžeme, a můžeme, tak první odbočku tady vezmeme rovnou a dojdeme. Dojdeme sem, aha. Nice, a vylezli jsme tady, jak jsem přesně doufal, že vylezeme. Protože tady máme nějakou zbraň, jo, válečná pila, tady pá hodně pěkně. Tak, tady to hezky otevřeme, klídečku, a to ještě povyberu, jestli ještě něco není, není tady náhodou nějaký znovu nový článek nebo něco? Asi ne. Dobré, tak to jsme otevřeli toto, to je takový jenom základ. A potom se to dalo ještě, počkej, co děláš? Pak se tam dalo teda jít ještě dál, ale to zjistíme všecko, to všechno se zjistí. Tak, tady potřebujeme dvojku pak napájet, dobře. Tak, dostal jsem se vlastně tudy, po takovéhle trubce, jsme se dostali sem. Tady to můžeme taky otevřít v klídečku. Tak, co tady tu pravou část, takže to je 1C, tak jedničku mi dej. Jedničku mi dej, tu je potřeba totiž sem. Zapoj mi tu jedničku, prosím. Tak, super. A jedno máme teda zapojené, dobře. A 1C, a dole byla potřeba ta dvojka, že? Dobře, tak to nějak vymyslíme, jak se tam dostat. Jo, tady je potřeba C, ale odkud? Žádný výkon C.
Jo, sem až bychom to museli dotáhnout. Dobře. Tak první vezmeme tu C-čko. Tu C-čkovou vezmeme první. To by měla být o patro níž. Tak, toto odpojíme. A vezmem. To budeme muset vzít jinudy. To vezmeme. What? Dej mi to ještě jednou. A myslím, že budeme muset jít tudy. Ne. Ty brdě, jak to uděláme tady toto? Pust se prosím Aidne, nedělej mi tady ostudu. Vidíme takhle? Nice. Tak jsem na to přišel. Zapneme první C-čko. C-čko nám totiž dovolí použít tyhle dveře. A tady odsud vezmeme dvojku. A hele, třem kód. A hele, poznámka. Kód k sejfu. Nice, tak to bylo jednoduchý, najít ten kód. No a teď, který z nich to bude? Tak asi tady tenhle, přibližná. Tady je kód k sejfu, přibližná hodnota čísla pi. Tak to je 3,14, jestli se nepletu. Doufám, že se nepletu, hej. Tak. Tak to by mělo být fakt 3, 1. A teď všichni ti matematici a fyzici dostávají úplně epilepťák z toho, že někdo řekl, že 3,4 je pi. A ne, je to jenom přibližně, že jo, samozřejmě. Dobré, vezmeme dvojku. Napojíme dvojku. A dvojku potřebujeme vzít úplně dolů. Tak, nice. Připojíme kabel. Nice. No jasně, to jsem úplně tušil, že se stane tady toto. Ty Aidne nesmíme spadnout, jo? Tak, super Aiden. Proto to tady bylo, to nebylo jakože... To je tady prostě, abychom se dostali pryč odsud. Ty, ještě že v téhle hře fakt není nějaký hajzl, který by byl takhle v těch ventilačkách a prostě by na vás naběhl, to bych byl úplně už mimo. Ty vole, tak teď jsem se bouchl do hlavy a málem jsme spadli jako Aidne, ale dobré, zvládli jsme to. A poslední musíme napojit už jenom tady tu jedničku, že? Já se tady ještě podívám, jestli tady nemůžeme jít do vyšších pater. Že tady, víte co, já jsem tady ještě úplně neprohledal, tak to ještě chci tady rychle prohledat, jestli tady náhodou ještě něco nenajdu. A pak to hned zapojíme. To je tak satisfying zvuk, ty, já to úplně mám rád ten zvuk. Ani nevím proč, ale prostě se mi líbí. Jedna se odpoj, Aiden. Jo, šikovnej. Zapoj. A pojďme ho hodit sem. Bum. Cvak. A máme energii už. Konečně máme energii. Zavoláme si tady výtah. Jsem tady mega dlouho hledal, jak se mám dostat do tamté jedné místnosti. A ono je to úplně jednoduchý, no. Prostě vy musíte zapnout tu elektřinu a vás pak vyveze výtah. Já jsem tady hledal cestu tím výtahem. Mega dlouho. No a přitom to bylo takhle jednoduché. No, a jsme tady, že jo, teď to tady otevřu v klídečku. Protože ten zvuk mám prostě rád. A jdeme ještě polutit trošku něco málo. Všechno se hodí, všechno se hodí. Všechno se dá za prvé prodat a všechno se hodí. Hele, páska. Vědorské zprávy, ty si určitě pustíme ještě, než to tady všechno zapnem. A tam dole byly ještě odpadky, ale tak kašlu na ně. Jo, tady. 2022, and you're listening to Villador News. On Tuesday, we witnessed the beginning of a mass exodus, the largest in human history. Governments are paralyzed, and the GRE have fallen silent. People have lost hope. Hundreds of thousands of refugees from Gibraltar to Istanbul have gone looking for new homes. Their only wish, safety for themselves and their families. That this is a global catastrophe, not confined to Europe. Martial law in America is aggravating a country already in chaos over fuel rationing. Japan, hit by a variant of the THV, has been decimated. And here, across Europe, borders are quickly closing.
Why does the GRE remain silent while so many voices cry out for help? We have no means to travel, except our own feet. I can't go on much longer. But if we stop, we die. We drove 800 kilometers, but they told us to turn back. Back to where? Might as well start digging our graves right here. They attacked my mother the moment we arrived. Just pushed her out of the window. I blame the GRE for this madness. They turned their back on us the moment they let the virus leak from their labs. Turned their backs. So we could not see the money changing hands to pay for covering this all up. For Villador News, this is Clarissa Mortimer. V tomto vydání z 14. června 2022 Clarissa Mortimerová hovoří s několika migranty prchajícími před virem. Děje se tak v době, kdy je svět válcován chaosem vyvolaným virem THV. Jo, ve výsledku ona tam mluví o tom, že vlastně nastal celosvětový obrovský exodus, takže prostě stěhování národů, kdy z Turecka hlavně a takhle, jsem to pochopil, takže vlastně emigrují lidi víc, nebo migrují lidi víc do Evropy, s tím, že tam je, že v těch, z těch laboratoří GRE se vypustil ten virus, že vlastně Evropa, všechny státy Evropy okamžitě zavírají svoje hranice, že v Americe je stané právo, neboli martial law, což znamená, že vás můžou klidně zastřelit na ulici a nebudou za to nikdy trestaní, protože stané právo funguje na té bázi, že nad váma jako vynesou rozsudek třeba vojáci a nemusíte jít ani k soudu, nemáte najednou právo k tomu, abyste šli k soudu. Bylo to tady třeba za Heinricha, za druhé světové v protektorátu, tak taky bylo stané právo, kdy se lidi popravovali prostě na ulicích a ani nemuseli mít řádný soud. Pak říkají, že Japonsko je tím absolutně zdevastovaný, tím THV virem a tak dále. Pak tam mluví s některýma uprchlíkama a oni říkají, že třeba ujeli 800 kilometrů a že jim řekli, ať se otočí a jedou zpátky a že ale není kam, že si už rovnou můžou tady kopat hroby a další borec říká, že už nemůže ani chodit, ale že prostě ví, že pokud se zastaví, tak umřou. Jo, je to docela zajímavé, takže hodně dobrý. Pojďme to už ale aktivovat konečně. Ou, mohli bychom tam mít lana. To je úplně hustý, jak máte tady jako ty. No dívejte, jak by to vypadalo úplně nic, ale prostě ten strážce míru, ten řád musí být. A jak ta hudba je úplně tady taková drsná, taková bojová, pochodová tady. Hoši, dáváme to prostě strážcům míru, protože co? Protože my prostě jsme ze strážcema míru. Nádherně. Hotovo, hotovo. Nazdar. Super. No. Toho teda bylo. Aidenova skrýž, jasný. A máme dovednostní bod. Pojďme si ho rovnou hodit. Do čeho ho dáme? Ovšem, přistávací skok. To jsme už... Tady toto se mi líbí. Nástěnná kombinace. To my docela i potřebujeme, protože my pokudu nemáme, tak je tady problém toho, že... Ty vole, my budeme hroznej Spider-Man, viděli jste to, co udělal ten Aiden zrovna. What the fuck? Běžet s davem, to se nám nehodí, to sklouznutí, já už potom toužím jako mega dlouho. A pak je tady ještě skok z Římsy, no. Ale já myslím, že si vezmeme tady toto, protože to nám prostě chybí k té jet, aby jsme mohli jít na tu jednu... Jak se to jmenuje? Na tu jednu výzvu, tak nám to chybí právě. Hele, a tady toto je lepší, tak si dáme tady tu přilbu medika, tady vypadá docela dobře. No, trošku jsem upgradeil, ty vypadáme takhle, docela pěkné. Tady úroveň, vidíte, máme tady tu úroveň, takže my si budeme muset zlepšit. Ještě tři nějaké věci, jedno bude to lano nějaké, takže na to se docela těším. Hele, oni nám tady ukazují, že si to můžeme upgradenout zase. Ale na to kašlu. Panové, docela dobrý, no, tak co budeme teď dělat, máme trošku ještě času, že bychom mohli ještě něco zkusit. Můžeme si tady vylepšit hodně věcí. Paraglidingový padák, vojenská technologie a 1000 starově, tak to si vylepšíme. A zvyšovat rychlost, ale na to nám chybí vojenská technologie, abychom ho vylepšili. No, tak to nevadí, tak to příště vylepšíme, ale mohli bychom vylepšit ještě nějaké věci. Ne, asi vábničku, to jsme ji nepoužili jedinkrát.
Posilovat regenerace, to taky nemůžeme moc, to taky nic. Tak Inferno si vylepšíme, protože to docela používáme, tak se nám to bude určitě hodit. Tady obchodník. Ta Aidenova skrýž je uvnitř, a jak se tam mám dostat, prosím. Já se vás na něco zeptám, hoši, proč já tady musím běhat po tmě, když mě tma je nepříjemná. Can you explain? Fakt. Osvoboditel, tyjo, tady. Fakt, bez mě by PK bylo poloviční, ale prostě tady musím běhat po tmě a spát tady v tomhle hororu prostě. To je fakt hrozné. Doufám, že jsem dal řídící místo, jestli pojedu dolů, tak budu smutný. Ne, dobrý. Tak, krása, pojďme se vyspat. Co to tady je za domeček, ty brďo? Koukejte na to. Proč tam bylo napsaný zavřít? A teď je otevřít. What? Kam šly ty dveře? Nevím. Ale je tady mák zadarmo. Taková pěkná šrajna. Ukáž, poznámka nějaká. Haranský gospel. Tak, haranský gospel. A přijde mor, jaký svět ještě nikdy neviděl, který bude seslán, aby odstranil zkažené a nespravedlivé, aby oddělil plevy od zrna a zanechal jen krásné kvítí. Mí drazí, kdy otevřeme oči a konečně uvidíme, co před námi leží, kolik z našich bratrů a sester, otců a matek, synů a dcer budeme muset pohřbít, než přijdeme k rozumu? Tenhle virus, tato pohroma, je trestem za naše hříchy, je to trest za životy, které utápíme v píše, chamtivosti, pokrytectví a lžích. Ještě není příliš pozdě, dobrotivý Bůh si nepřeje zničit svět, ale spasit nás před zlem, které jsme pozvali do našich životů. Pojďme se obrátit do našich niter, nahlédnout do našich svědomí a rozhodněme se znovu vykročit po cestě spravedlnosti. Povznesme se nad naše hříchy, než se v nich utopíme. Satan nesmí zvítězit. No, zajímavý. Takový pěkný, no. Sice tady ty dveře šly trošku ama head out, to jako I'm not gonna lie. Ale jako, kam šly ty dveře? Fakt nevím. Hele, já tady udělám takový MLG. Ježiš, já jsem se ho lekl, ty vole, jak on tam vlezl. Fuj, ty kokso, jsem se ho hrozně lekl. Ty vole, my jsme to přežili, to absolutně nechápu, jak je možný. Chudáci ti zombíci, oni vždycky úplně si musí ho říkat, teď tě sežeru. No a ono hovno trošku, no. Tak, a jsme tady konečně, dámy a pánové, takže to tady jdeme rychle odhalit. Tady podívám. Tak, pojďme to tady rychle opravit, tady ten generátor. To je další prostě noční běžců skrýž. Tak, super Aiden, výborně, máme další bezpečnou zónu. Toto si vezmu. To tam je nějaký hrad normálně, hustý. Tak a pojďme ještě udělat tady aspoň tady tenhle. Tady ten, jak se to jmenuje, větrný mlýn Hikory. To ani jako se přiznám, že neznám. Možná jsem jenom hloupá, to vůbec jako neříkám, že není možnost. Ale přiznám se, že vůbec neznám, tyjo, nějaký strom Hikory. Zajímavé. No hoši, chtěl jsem ještě udělat toto, ale já už dneska nemám bohužel čas, takže to uděláme hned v příštím díle. Já vám moc krát děkuji za zhrnutí tohohle videa. Pokud se vám video líbilo, budu rád za jakoukoliv formu podporu, tu formou lajku, odběru či komentáře. A my se uvidíme u nějakého dalšího dílu, kde budeme pokračovat. V příštím díle ještě uvidíme, asi půjdeme na hlavní linku, ať trošku postoupíme, protože věřím, že vás zajímá nejvíc ta hlavní linka. A pak zase si uděláme nějakou vedlejší misi, ta vedlejší nějakou takovou, řekněme, epizodu plnou vedlejších misí. Mějte se krásně, ať se vám daří a zatím čau.